Fanda a jeho česká banda, další z tváří a hlasů televizního zpravodajství v Česku. Využili jsme toho, že došlo ke spuštění nové zpravodajské stanice CNN Prima News. Klára Doležalová, vítáme vás, dobré odpoledne. Dobré odpoledne všem. Stalo se vám někdy jako naší munice, že jak se ty zprávy přepravují na poslední chvíli, že jste dobíhala a nemohla to udýchat? A zrovna jsem, představte si, na to myslela, že u nás by se tohle úplně stát nemohlo, protože nás by zachytila ta kamera, no, to by bylo vidět asi. Jakub Bažant, to je takový legendární výstup ze sportovních zpráv v České televizi, kdysi dobíhal po schodech. A bylo to asi takovým způsobem. Je to legendární výstup, stačí najít na YouTube. To se vám nestalo. Ne, to určitě ne. Možná se to ještě stane někdy, já nevím. To vám nepřejeme. Ale kuriozity z vysílání, ty by se našly, co? To nepochybně. Veselá historka, Kláru, na začátek, jestli byste byla tak hodná. Tak, ale já teda zrovna nemám nic připraveno, jako veselého. Mně to přijde veselé pořád, protože my jsme tam teď jak úplně Alenky v říši divů a všechno se musíme učit, a protože pracujeme s tou nejmodernější technikou na CNN Prima News a hodně věcí je tam jinak. Takže, ale co je třeba jako krásný, co mě teď jako napadlo, že se mohu s tím svěřit, jak jsme s Karlem Voříškem na sebe napojení po těch 7 letech vysílání spolu, tak my tam opravdu máme teď tolik práce, že kolikrát ani nestačíme se domluvit, kdo bude mluvit, kdy jako co se škrtne, kdo naváže a tak dále. Někdy se to stane, že prostě musíme se tak nějak spolehnout ten instinkt. A my jsme se začali domlouvat takovým letmým dotekem ruky, jo, protože když jsme třeba ve oknech takzvaně, to vidí divák, když je obrazovka je rozdělená na okna, že jo, my jsme tam v těch oknech a každý jsme ve svém okénku, tak my se nesmíme na sebe ani podívat, protože se musíme pořád dívat dopředu jako na diváka. Takže my se jako dotýkáme takhle rukou, já to teďko tady ukazuju, dotkneme se jako rukou a tím si jako řekneme, kdo bude mluvit. Takže Kája, když se mě jako dotkne, tak vím, že začne mluvit on a neskáču mu do řeči a tak. Takže my teď máme takový jako zvláštní způsob domlouvání, nebo i očima se domlouváme a tak. No, kdyby to jednou režie nestihla přestřihnout a divák to viděl, to se asi stalo už, ne? Že jste si sahali na ruku a divák to viděl. Ne, to ještě ne, to se ještě nestalo, to je teď úplně jako nová věc, že my vysíláme druhý týden. To je teprve pravda, tak to teprve přijde. No. A znovu říkám, nepřejeme vám to. Říkají vám zprávařka Klára Doležalová. Ano, zprávařka, no. Je proto ještě nějak televizní myslíte informát. Jako pejorativní, anebo jako hezký? Myslím si hezký. No tak moderátorka zpráv, no. Jo, hlasatelka, redaktorka zpráv. Taky říkají. No, hlasatelka jste taky bývala kdysi. Ano, ano. Že vzpomínáte na to, znáte Sašu Hemalu našeho? No jasně, zná, Sašu Hemalu, no jasně, kdo by neznal Sašu. A historka, veselá historka, aspoň se Sašou Hemalou. Tak úplně na veselé historky si nespomenu, ale tak ze Sašou byla vždycky legrace a pořád ještě je, ne? Pokud to je. Monika s ním tady připravuje víkendový pořad. Mm. Saša se rád směje. On navíc nestárne. Dá se na té televizní obrazovce ve chvíli, kdy se dostanete do situace, že je vám něco k smíchu, a jestli to je to vážná zpráva, dá se nějakou technikou ubránit? No, já třeba zrychluju. Na to si teď zaměříme. Já začnu mluvit rychleji, abych to měla rychle za sebou. Ale jako nestává se tak často, protože v zásadě, když se podíváte na ty zprávy, tam moc není čemu se smát. Ale jasně, nastanou takové situace, že třeba kameramanovi zazvoní mobil nebo kýchne prostě strašným způsobem, což rozesměje třeba mého kolegu, který zrovna není v záběru a já bohužel ano. Takže já říkám, no, já mám na to metodu, že zrychluju prostě, abych rychle domluvila už. CNN Prima News, někde jsem se dočetl, že moderujete i v angličtině. No, nemoderujeme v angličtině, ale protože se spojujeme s reportéry CNN po celém světě, tak jim pokládáme otázky v angličtině. No, to je pravda, to je taková nová věc. Nikdo mě na to neupozornil a když jsem přišla na první vysílání svoje, tak jsem tam měla otázky v angličtině, že mám položit. A jsem řekla, aha, tak to jako bude takhle pořád? Ano, to bude pořád. Tak my víme, že vaše jazyková výbava je minimálně srbsko, že umíte mluvit srbsky nebo srbochorvatsky, no. A ta angličtina na tu... Jo, tak anglicky, já se anglicky domluvím, ale samozřejmě jako nejsem třeba jako moje dcera, která už je na tom nejvyšším levelu C2 nebo C1, teď nevím, co je ten nejvyšší úplně cambridgeský level, to ne, ale tak jasně, musím se domluvit, co mám dělat. Ještě jsem taky dělala němčinu,
S té mám dokonce certifikát, tehdy mi bylo asi 18, 19, 20 a s tím certifikátem jsem mohla jakoby studovat na německých vysokých školách. No tak německy jako už teď řeknu jako danke, guten Tag a to je tak celé. Ne, jako domluvím se v obchodech třeba, když jsme v Rakousku na horách, tak tam se domluvím německy, ale ten jazyk se zapomíná, no, není to legrace. No. Ich habe Hunger. Já jsem vás viděl na Instagramu, jak sekáte dříví na Klínovci. Kde jste se zale na Klínovci a proč tam sekáte dříví? Tak my jsme si na Klínovci pořídili takovou vlastně chaloupku. Takže teď tam jsme častěji. A proč tam sekám dříví? Protože jsme tam se sousedama sekali dříví, abychom měli na oheň a do kamen. A tak jsem se zapojila prostě. No. Já teda, když jdu sekat dříví... Pak jsem se teda 3 dny nemohla hýbat, jo. Já když jdu sekat dříví u nás, tam v Jižních Čechách, to teda už jsem to dlouho nedělal, to mě budou poslouchat říkat, co to kecáš, tak já si beru staré manžestráky, vypadám v tom dost ohavně. Jo, já jsem byla ve značkovém oblečení. Vystylovaná, no tak to byla to fotku, že jo. No a pak je tady druhá věc, olivový olej. Ano. Ten si vyrábíte v Chorvatsku. Ten zase je úplně na druhou stranu od Prahy. To je v Chorvatsku na ostrově Šolta. My lisujeme náš domácí olivový olej, to už se asi o mě ví. Já to pořád říkám dokola, protože to je moje vášeň a strašně moc tím žiju. Člověk může, takhle může samozřejmě, ale jak se může stát vášní lisování olivového oleje? No, protože my, jak jsme tam jezdili na ten ostrov, tak jsme se poznali s místními, kteří to dělají prostě po staletí jejich rodiny a má to tam obrovskou tradici a tak jsme k tomu vlastně přičuchli a ten olej pak jsme si vozili domů a strašně nám chutnal a, no a když se potom naskytla možnost tam koupit nějaký olivový háj, tak jsme začali malinkatým. Vy jste majitelka olivového háje. No samozřejmě. A teď jsme to vlastně ještě, jako, pak jsme začali sázet další olivovníky, pak jsme koupili ještě další olivové háje, teď už toho máme docela hodně, takže už jsme si udělali takový rodinný brand. No to bude taky takový společenský rituál, co? Ano, je to, bohužel, když se to sbírá, když se to lisuje, tak málo kdy já mám možnost tam být, protože hold jsem zaměstnaná žena, ale dostávám fotky a videa o tamtať a je to nádhera. Tady stále dožaduju Kláry Doležalové, mimochodem máme 2 Doležalové ve studiu. Přesilovka Doležalový. Ano, žen, nějaké žen taky. Veselé historky z natáčení, z vysílání a už to podporuje i Petr na našem WhatsAppu, tak chce dokonce pernou chvilku z vysílání, abyste si vzpomněla. Perných chvilek je mnoho, těch je opravdu mnoho, ale veselá chvilka byla poměrně nedávno, protože já jsem se dívala potom zpětně na Prima Plus 1, vlastně jsem se dívala na naše zprávy a najednou vidím, že kamera, která tam je na jeřábu, tak nás snímá jako úplně jako z boku, ale tak jako nízko, že jsou mi vidět nohy pod stolem, jo. Jenomže já ty nohy měla jako zastrčený za takový ten... to stupátko. A ještě jsem ty kolínka měla lehce jaksi od sebe, protože samozřejmě jsem seděla pohodlně, že, za stolem. No a to tam bylo vidět a já jsem úplně se vyděsila a když jsem přišla druhý den do práce, tak režisér říká, jo, prosím tě, ještě Kláro, taková jedna věc. Volala mi moje maminka, prosím tě, nedávej si ty nohy takhle za to stupátko, víš. A to se říká, výborně, děkuji, že jste mě upozornili. Já vůbec nevěděla, že v tom záběru to takhle je vidět. Takže už si na to dávám pozor. Vezla, máte nějakou oblíbenou českou písničku? No je, těch je. Řekněte, a to můžete jako na přání mi zahrát? Nemůžu, ale třeba k Cindy Lakes, kdybyste řekla, tak ten by tam mohl být. Tak Cindy Lakes, dobře. Já jsem věděl, že se to povede. Klára Doležalová, pořád ještě malá chvilka času. Zeptat se jí. Třeba na poklad Anežky České. No, to se asi nedostane. Tak teď budeme chvíli hrát. A potom uvidíme. Byla písnička na přání a to tady normálně nehrajeme, ale teď jsme udělali výjimku. Klára Doležalová ze CNN Prima News. No byla jsem k tomu trochu přinucena, to dál. Ale písnička dobrá. Co by to bylo jiného, kdyby to nebyl Cindy Lakes? Tak já mám ráda třeba Petra Muka. Nebo Elány. Jo, no, já jsem ta starší generace, no. Na rozloučenou, když si to zapnete v autě, Kláru, až pojedete tady. Dobře, beru vás za slovo. My to tam sekneme. No, máme jednu věc společnou, přece jenom naši životní partneři jsou ze Srbska. Ano. Ne u Berouna, ale ze Srbska. Mm-hmm. Z Bělehradu dokonce oba dva. Mm-hmm. To znamená, že o srbštině to už jsme mluvili, o tom, že jezdíte do Chorvatska lisovat olej. Mm-hmm. Olivový, ale někdy jsem se dočetl, že s manželem, když se hádáte, když do té situace dojde. No pozor, teď tady je bulvár. Každý ve své, to jste prý řekla, to byla přímá řeč, to jste no. Před mnoha lety, před 6 lety, já nevím, co to bylo za magazín, že každý ve své rodné řeči.
Co jsem řekla? No, ano. Ale víte, co je hrozný, že vlastně v průběhu let už to ani nevnímáme, v jaké je to řeči. My už tak jako ty řeči mícháme doma, že vlastně už jako ani nevím, když byste se mě zeptal na poslední větu, co mi můj manžel dneska řekl, tak jestli byla srbsky nebo česky, tak nevím. Stalo se mi, já když jsem se svojí ženou začal bydlet v roce 2011, myslím, tak ona jednou ráno vstala a byla na mě rozlobená, něco mi říkala a řekla to srbsky a odešla. A byla rozlobená, že jsem nezareagoval. Ale já jsem tehdy srbsky ještě nemluvil. Tak jste si to musel vygooglit v překladači, ne? Tady ještě nebyly tak sofistikované. Jo. Vy jste ovšem z jedné čtvrtiny taky Srbka, už jste měla tu balkánskou krev No, už jsem jim... Ano, už je přes maminku dokonce, takže je to celkem jako... silná koncentrace. No, tak to jenom dodejte, kde jste se s tím manželem potkal, jestli tady nebo na jihu? V Praze. No, můj manžel vlastně tehdy dělal filmového producenta, od toho potom později odešel, teď dělá úplně v jiném oboru, ale já jsem zase byla vystudovaná herečka, takže jsem šla na casting na film a tam jsme se potkali. Klára říkala v mezičase, že si vzpomněla na další veselou historku z natáčení. Ne, na tu pernou chvilku, co chtěl Petr vědět. Ano. Tímto zdravím Petra, který se ptal na moji pernou chvilku. Měla jsem ji poměrně nedávno. Šli jsme do studia, asi tak zhruba za 5 minut mělo začínat vysílání a já jsem dostala strašnou škytavku. Ne. A to asi víte tady, milí kolegové, moji. Co to je, když moderátor dostane škytavku, protože to nejde zastavit, prostě nejde. Ano. Tak já jsem byla úplně spocená hrůzou a Karel říkal, to přejde do té doby, to přejde. No ono to teda naštěstí přešlo, ale jako pro mě je to pořád jako noční můra, že začnu škytat, prostě, protože to může běžet třeba přes půlku zpráv, že jo, to se jako nemusí zastavit hned. To děje jednou za měsíc pravidelně tady. Jo. A na těch 15 vteřin celé vstup, já pak zkracuju, to se poznal. Jako když já zrychluju, tak vy zkracujete. A vy jste zkoušela zvednout levou ruku a skákat na pravé noze? Ne, to ne, já zkouším zvednout levou ruku a přitom pít vodu. Jo, no, tak to vyzkouš. No, taky. To zkuste taky. Děkujeme za radu. A někdy to nepomůže. Klára Doležalová, zprávařka CNN Prima News. Tak hezky to zní. Jo, ano, hezky to tak zní. Světově. No, tak je to světová televize tady v tom našem světě, v České republice, veliká studia, vypadá to velkolepě tady, i ta grafika. Vy se tam cítíte zjevně jako ryba ve vodě? No, mně se to líbí, to je jasný. A navíc hledáte štěně. Ano, prosím vás pěkně, milí posluchači Rádia Impuls, pomozte mi. Já hledám štěně pro svoje rodiče. A pokud byste o něčem krásném, milém, středním či malém věděli, tak prosím ozvěte se mi na můj Facebook nebo Instagram. Ano. Nějaký pejsek prostě pro rodiče, čili pro důchodce, do bytu, takže ne žádný lovecký, velký. Ale prostě hledáme štěňátko, no. My to ještě přiživíme, Kláro, tak za hodinu, můžete si to pamatujeme. Ježíš, to budete ale hodní, děkuju moc. Je to čest dát Kláře Doležalové. No dát ne, to my samozřejmě koupíme. A teď uvidíte, jak skvěle máme posluchače, to bude jeden pes. No ale prosím nás, ale ne z množíren, proti tomu jsem velmi teda vysazená, musí to být prostě pejsek z chovu. Vidíte, no. to nebude správné slovo, zabili dvě mouchy jednou ranou. Kláro, moc vám děkujeme, že jste přišla. Já moc děkuju za pozvání. Ať se brzy dostanete k adekvátnímu zvířecímu miláčku, který se bude líbit jak vám, tak vašim rodičům. No hlavně mojim rodičům, no já svýho miláčka mám, polského chrta, velkého. Jak se jmenuje? Bentley. On je totiž hodně luxusní a rychlý. V případě se nemůže jmenovat Fanda, to chápeme, ale děkujeme za návštěvu, mějte se pěkně. Děkuji moc taky za pozvání, mějte se krásně, krásný den. Naslyšenou.